je prosím klobouk kouzelníka Pokustona a v něm bydlí dva králíci, Bob a Bobek. Jenže tomu se nikdy z vyhřátého klobouku nechce. Smíčíme. Bobe, co je to smíčíme? Tohle cvičení neznám, protože seš lenoch a nepořádník. Když se smíčí, tak se cvičí s koštětem. Dokoukni dolů. Podívej, celý Benátky jsou od rána na... No jo, a proč? Asi přiletí nějaká vzácná návštěva, třeba král, nebo si, viď? Taky bychom si měli uklidit kolem klobouku, viď? Hele, kolem klobouku nám uklízí vítr. A začínají nějak brzo, nemyslíš? Pozor! A honem pryč! Madonna mia, rošťáci, neumíte čít? Tady to bouchá, umrachej. Bobe, kam jsme to pro pána spadli? Já nevím, na náměstí nějakýho svatýho. Páni, a těch holubů, podívej. A co ty? No proč ty nejseš ve škole? Škola není holubník. Pane, nechte toho kluka. Škola není. Vy víte, je dneskaval. Co to? Já nevím. Já to tu řídím. Já jsem vrchní střelmistr a padrone večerního ohňostroje. Opravdu, pane padrone? Tak vy mi nevěříte. Hoši, já kdybych náhodou neopatrně zmáčknul tady tenhle čudlik. Kluci, to je paráda. Ohňostroj už od rána. Madonna, co jsem to udělal? To bude ostuda. Karneval začíná, ať je padre všulic, osana a tanec od rána až do rána. To je psina, teda až já tohle povím mámě. A nemůžeme jet gondolou? Prosím. No jasně, tamhle ta je naše. Hurá, nasedat, já budu pádlovat, teda totiž veslovat, totiž vlastně bydlovat, že jo? A zpívat o sole mio, daj. Pomoc, boura, Bobe, padám. Bobku. A podej mi packu. Ty jsi to zase vymňouk. Víš co, šmudlo? Půjdeme k mámě. Tati ten kožich vypere. Vidíš toho prádla? Mám hrozně rád. Chudáčku, že ty si spadnul do kanálu. Tak šup do necek. Neboj, na italském sluníčku uschne rasta. A já běžím ještě na druhý poločas. Kam? No přeci, no fotbal. Madonna mia, co to, ora sogni fuori. To je štěstí, malér, to je... Itálie pláče, Itálie slzy okapává, Anglie... Mami, já chci... Zlatičko, vydrž to, jenom chviličku, prosím tě, ano. Ano, a pozor, Pepe je ta druhá klička, nápřah, gól! Bravo, Pepe! Angelino, zlatíčko moje, kde jsi? Angelino, zlatíčko, kde jsi? Angelino, kde jsi? Zlatíčko moje, kde jsi? Bobku, dělej, musíme to batole najít. Ještě mokrej kožich. To na tobě doschne. Tak jo, ujímám se pátrání. Za mnou. Už v stopě je čerstvá a voněvá. A moc dobře schovaná. Ale Bob
Bobka nikdo neošálí. Ty a mám tě. Tak, Matičko, tady máte to zlatíčko. Oj, Dušinka moje. Pojď, Dušinko, pojď, já tě přebalím. Sláva, a je Angelína. Strejčkové, ať jí nevzbudíte. Jásejte potichu, ať jí nevzbudíte. Veselí Italové. A ahoj. Arrivederci, hoši. Ahoj, kluci. Mějte se hezky. Se máme hezky pořád. Viď, Bobe, ty máš mě, já mám tebe. Dobře. Tak jo, dobrou noc. Dobrou.